víkendech se páchá nejvíce přestupků a trestných činů na území města Brna, to znamená i v Líšni. A naopak počet hlídkových strážníků a policistů o víkendech je minimální. Z toho důvodu bylo přikročeno k vytvoření komise, která je nápomocná jak orgánům policie České republiky, tak městské policie. Členové komise, je jich 13, jsou z řad aktivních policistů a bývalých strážníků městské policie a aktivních strážníků městské policie a policie České republiky. Budou získávat informace, sledovat, co se děje v Líšni, jestli někdo páchá trestný čin nebo přestupek, a volat na speciální telefonní čísla a mohou tak předávat informace hlídkám policie České republiky, případně dalším orgánům. Já si slibuji především tedy snahu pomoci oběma policiím v jejich činnosti. Zároveň je to pomoc i občanům, především o víkendech, aby byly jejich podněty z hlediska páchání přestupků a trestné činnosti řešeny, aby někde nezapadly u přestupků, které se týkají třeba úklidu, údržby, ničení veřejného majetku, městské části, tak se dá okamžitě reagovat a nečekalo se třeba někdy mnoho týdnů na nějaký výstup a nějaké řešení.